Takže party hard. Řekni ahoj do Ahoj. kamery, do kamery. Ahoj, ahoj. Taky řekni ahoj do kamery. Taky řekni ahoj. Nazdar, super. Ančo, taky řekni ahoj. Tak Zuzko, jsem slyšel, že tu máš nějaký biznis. No, mám, musím vypít pivo na X. Tímto děkuju za nominaci k tomu milovanému příteli Tomovi. Jak všichni víte, tak já nepiju pivo vůbec, takže to na X asi nedám, ale tak budu se snažit. Ale dáš, Prostě my tě aspoň vyhecujem. vypít. My tě Aspoň se vyhecujem. budu snažit vypít, okay? Když mi dojde paměť, tak budeš muset dát druhé. To není na X ještě. Už teď to nezvlád, Kuldo. Dobrý ti další. Ale má tady habánské nachystané? Tak můžeš to víno kopnout, jestli chceš. Další video na Facebooku. No u toho se nemluví, když se pije na X. To je takové nepsané pravidlo. Ale honem, bo mi dojde paměť. To budeme muset dát asi v nějakém zrychleném režimu. Uděláme střih a pak dáme prázdné. 15 minut později. Tebe nesnáší. Lásko, ale musí tě hnát představa, že můžeš dát dalším 3 lidem Já jim to nám štafetu. Aspoň vidíš, jaký podávat to máš výkon na pivním běhu. No, To vůbec není, to není Chápu, moje jak to můžete jednoduché. Vůbec to není žádná zabava pít to pivo. Je to jenom povinnost, skurvená. vidíš, jak já trpím každý den jak zvíře? A vám to chutná? No dodna. Neboj se toho, já ti když tak podržím vlásky, lásko. Kdyby něco nevyšlo. Holka z tebe ještě bude pívař. To do mě ani nevleze normálně. Zár. Tak jo, tak ťuknem. Na Zuzu. Ale toč to, Veky, toč to! Tam musí být ten základ. Dívej, toč to. Toč to, už Ty vole, dívej, už se to blíží, už se to blíží. A je to tam. Kdybych mě nechutná, ale zvládla jsem to. První dojmy. Je to odporné? Brkni, lásko, brkni, že to je dobré. Jo. Je to tam. Se To vším nominuju všude. všechny, kteří lajkovali to, že to určitě nezvládnu, takže Báru Onderkovou, pro kterou určitě nebude takový pívas vypít žádný problém. Pak nominuju svou milovanou Verču Procházkovou, na kterou jsem hodně zvědavá. A pak nominuju našeho Kubu Kaštánka, protože to je naše prdelka a ten to určitě zvládne. Zatleskáme. A co, je to konec této relace? Konec této skurvenej relácie. Žije. Žije.